Je nutné, nebo necháme pana docenta Brška, který, jestli tomu správně rozumím, tak si na to, jak si se opravdu těmi šumskými zabývá přímo a už dobu na místě, teda na Trucínovci, je to tak? No, mám špatné informace? Teď jsem přeslyšel otázku. Že vy jste teda, jak si se zabývá přímo průzkumem toho Lidia na tom Cínovci? Mám to správně. Takhle to bylo, dobře, já zkusím dát tu vaši prezentaci. Dámy a pánové, já bych se především chtěl dvakrát omluvit. Za prvé, protože jsem nevěděl, jakým směrem se asi to tady bude ubírat, tak jsem se moc připravil, jak se to říká, digitálně, ale mám sebou jenom ukázku dokumentů, které jsme kolem toho za těch x let vtali. A za druhé se omlouvám tím, že jsem myslel, že, a omlouvám se tady teď vstavu, že tady budu nejstarší a budu tady ve funkci profesora dějepisu Lidia. Protože já do Lidia dělám už od roku 1957 s určitými sinusoidami. Takže jsem tu spíš, abyste se mohli zeptat na nějaké dějepisné v uvozovkách záležitosti kolem Lidia. Ale teď jsem si připravil malou ukázku toho, jak jsme posledních 15-17 lety se zabývali průzkumem. Tak podívejte, ne, začíná to, tak to tato X Lithium X, jak je tam napsáno, prezentace Lithium X. Dejte si ten mikrofon. Jo, tak, já si ho budu držet radši. Tak to je úvodní stránka, že v Česku se buď sbírá lithium získává sběrem baterií, anebo máme ložiska. Cínovec, krásno, ano. Teď jsem vám chtěl ukázat mapu Cínovce, tady vidíte Imperial Casino, Cínová, tady vidíte horský hotel Pobezí a tady světelný jednou tečku. Tu tečku vlastně. Je tam na tom? Já ji nevidím. Tady je mačka. Tohle to je takzvané odkaliště. Tady jsme všude kopali a když to změříte, tak to má skoro kilometr čtvereční. To znamená tisíckrát tisíc celých je milion metrů čtverečních. To je pohled z odkaliště, tohle je ta ráz, tady ten násyp a tady ještě obrázek staré těžní věže, historické, která už tam není, samozřejmě to všechno se bylo zlikvidováno. To jsou naše průzkumy. Ten rýč mám ještě doma. Prokopali jsme se na několika místech, zhruba tak do hloubky, metr a půl, dál už nám ten rýč nesáhal. Jak vidíte na obrázku, tak je to všechno nádherný, čistý, vytříděný, přesítovaný písek. Občas tam přivezli nějaké náhradní autohlíny, aby tam rozkryly nějaké stromy, aby tady krajináři bylo učiněno za dost, ale jinak je to všechno takové. Dva pitlíky, prosím vás pěkně, tohle, naprosto vytříděné od milimetr a když si tím zatřepete, tak tam vidíte potom tu slínu, ve které je především inspirováno lithium. Takhle to tam vypadá. Vidíte, že do hloubky zhruba metr a půl naprosto čistý, vytříděný písek litiová surovina. Tady už mám dokumentační obrázku, tady je náš výzkumný tým. Takhle to tam vypadá. Občas se tam nějakým deštěm nebo podobně dostala nějaká trošku bahnitá hlína, ale to prostě na koncentraci nic nemění. Další ložisko Cínu, nebo takhle, a pano Cínu, Lidia, bylo v dolní Rožince. Ale brněnští geologové nám řekli, že v té Rožině to ložisko je jen tak asi 300 metrů dlouhé.
či tam to z hlediska těžby nemá význam 300 metrů, to máte za týden vykováno. Tak tady je pár záběrů z Rožné. Ale byli jsme upozorněni zase brněnskými kolegy, že něco zajímavého je ve Vernéřově. Vernéřov je u Aše, je to sice teďka chráněná krajina, ale prosím vás, podívejte se, tady je zabetonovaný důl, nebo zabetonovaná vrtná souprava, tady má ještě řekl, a to všechno je vyhozeno z toho svahu Venten, to, co vytěžili. Samozřejmě tam jsou takovéhle minerály. My jsme mohli dělat analýzu jenom z toho, co jsme vyhrávali na povrchu. My nevíme, proč se to tam vrtalo, jestli kvůli uranu, nebo rozhodně. Prosím doplnit, já jsem geolog, tak řeknu, je to pegmatitová žíla s minerálem amblygonitem, s obsahem cínu a tak dále, čili prospekce se dělá primárně na cín, volfram, ale doplníkově je to slíny jsou tam taky, ale mnohem méně. Problém je podobný jako u Rožný. Je to žíla, i když větší než Rožné, ale ty objemy zásob jsou zase relativně malé. Takže děkuji. Ano, děkuji. Takže tady je pár obrázků té slívy, kterou jsme tam takhle z těch pytlíků je fotografováno. A teď, v tom pytlíčku je tento obsah litia, když to separujete podle naší metody. A ta naše metoda, my jsme měli na to grant z roku 2003 až 2005. Grant, jak jsem se už jednou vyjádřil v televizi, skončil tím, že nám poděkovali a tím to všechno zhaslo. Ministerstvo průmyslu a obchodu nemělo zájem na pokračování a o pár let později jsme byli zavaleni dotazy z jednotlivých firm, nebudu je tady jmenovat kvůli reklamě, které soukromé firmy měly o to zájem. Včetně brněnského doktora Reichla a nebo toho Solarworldu zase z Německa, Armina Millera. Takže analýza v tom bytlíku vypadá takto po koncem, po magnetické separaci. Tohle jsou výsledky toho našeho průzkumu, čili vidíte, že skutečně všechno je to koncentrováno litium do fluoridových a železitých solí, takže potom opravdu ta magnetická frakce po několikáté skoncentruje litium až na tuto hodnotu. Ostražtí kolegové to zkoušeli flotačním způsobem koncentrovat, bychom to zkusili do decylamiren a kyselou olejovou, ale vidíte, že jsou výsledky úplně rozporuplné. To první flotační činidlo koncentrát litia skoncentruje a odpaduje skoro nic, než to obrácený postup, znamená, že zase v koncentrátu je toho litia málo a do odpadu se dostává větší procento. Tady jsou nějaké difrakce, aby bylo vidět, že hlavní nečistotou toho příměsí je tam skutečně křemen, čili to je kvalitní křemený písek a nejvíce je tam samozřejmě toho cinalitu. Závěrečná obrance, už to, prosím vás, tohle je z roku 2001. Byla asi taková a toto číslo se pořád po nás opakuje v novinách, v televizi, prostě pořád všichni operují s 57 megatonami litia, které je u nás po zemi. Tohle jsou obrázky z Tazgejova, kde mají magnetický separátor, na kterém jsme to zkoušeli, ale hlavní výsledky jsme zkoušeli na magnetickém separátoru v Ústavu nerostných surovin v Kutné Hoře, který už je několik let zrušen, aby bylo vidět, jak to s tím pokrokem u nás vypadá. Takže zrušili jsme lustrační záměr. A teď bych potřeboval, kdybyste by tam pane kolego pustil tu analytiku, myslím, že to je 4 nebo 6, bod 6, 4 nebo 6, jak psala analytika. Litium, to je rachy. Ano, ne rachy, ne. Ve vodu. XRF možná tady psalo. XRF. Já jsem to tam dal číslo, takže jednička bylo... XRF, už to mám. Ano. Tak tady jenom na rychlo demonstraci. Ano, tohle.
Tak tady máte analýzu zase toho líčem nabraného prášku. Vidíte, že litia je tam 0,18%, je tam fluor samozřejmě, hlavní součástky jsou ty převyčítany, hliník, hořčík, je tam hodně draslíku, které se tam pan kolega zmiňoval, že je to s ním trošku horší, ale co je tam podstatné, 1,8% rubidia, čili nebavme se příště o litiu, ale o rubidiu. Možná, že z toho bude větší zisk. A potom je tam samozřejmě cín, a ten cín, protože v tom cínovci se těžily cíno-wolframové rudy, které byly zpracovávány a posílány třeba do Bruntálu a podobně, tak vidíte, že na cín je to špatně, dost špatně odděleno, ale wolfram už tam není ani noť. A jinak z dalších prvků nic důležitého. Jsem tam trochu mangan, jinak nic. Jo? Tak to je takový úvod, abyste věděli, s čím můžeme počítat. A teď bych tomu řekl jenom to poslední. Všude se dělá, nebo opakuje se stále znovu průzkum a snaží se geologové, a já nevím, kdo ještě všechno, najít nějakou zlatou žílu, nebo tedy nějaký vrt, který by zvýšil obsah lithia, aby se to prostě v těch prognózách všemožným vyplatilo, nebo aby to byl prostě nějaký podpůrný argument, reklamní, ať už jakýkoliv. Tady je výtěžená ruda, to je všechno výsledek 50 let těžby toho odkaliště. A z jeho z této suroviny už bylo chemicky a gravimetricky odděleno cín a wolfram. Čili vlastně procenticky ta koncentrace lithia logicky stoupla. Čili ať budete vrtat a kopat kdekoliv, nikde už takhle bohatou litiovou rudu, ano, asi nenajdete. Prosím. Prosím vás, pane docente, já se omlouvám, ale vzhledem k tomu, že ten cín a wolfram jsou tam v desetinách procenta, tak to je statisticky v podstatě nevýznamné. Jo, takže je to v podstatě ta ruda, která je nevytěžená, je podobná tomu, co tam je, akorát v ní té nevytěžené je ještě trošku toho cínu a wolframu víc. Jo, to, ale logicky, že jo, ta koncentrace litia se nepatrně na nějakém tom desetinném městě může zvýšit. Nepatrně. Jo, tak. Takže to bylo zatím k tomu. Děkuji za pozornost, když tak zodpovím.